čtenáře a diváky portalu Svět Androida, jsme stále na stánku Samsungu na veletrhu MWC, kde se můžeme podívat na všechny novinky. Teď se podíváme ne na telefony nebo na ten hardware, jak jste zvyklí v klasické podobě, ale podíváme se spíš na příslušenství. Takže když si koupíte svůj nový krásný telefon, nepříliš levný, tak chcete určitě něco investovat do toho svého pohodlí. Tady aktuálně máme od Samsungu Audio Dock, který nese název ESP30 a je vidět, že je to 6W zařízení, teda 2x3W. A můžeme se propojit AUX-in, Bluetoothem, anebo samozřejmě zadokovat to zařízení, jako my to máme v tomto případě. To zařízení malinko připomíná bezdrátovou nabíječku, kterou už jsme viděli v tom kruhu. Design je relativně povedený, nahoře máme tlačítko Power, hlasitost, my v podstatě vezmeme to zařízení, zapíchneme ho do doku, můžeme si pustit hudbu a užívat si reprodukce, jako by v tomto případě. Tak, pojďme se podívat na další zařízení, které tady máme. Někdo by toto zařízení nebo kolegové zmiňují, že toto zařízení by mohlo být nazvané produkt roku. Všechny chytré telefony a tablety trpí nedostatkem elektrické energie, neboli spíš ty baterie, které tam jsou, extra dlouho to zařízení neudrží naživu. Tady máme battery pack, který má úžasných 9000 mAh. Vidíte, že to zařízení není extra velké, je naprosto jednoduché, vidíme tady indikaci nabití. Vpravo máme zapínání a vypínání a tím v podstatě veškerá paráda končí. Nahoře máme akorát konektory pro napájení a propojení do daného zařízení, které chcete nabíjet. Takže můžete nabíjet jakékoliv zařízení s mikro USB konektorem. Tak, tohle jsme měli audio dock, měli jsme battery pack, máme tady ještě další univerzální dock. Já se pám, jestli to jde vytáhnout, předpokládám, že asi ne. A máme tady dock do auta nebo kdekoliv jinde si můžete zařízení takto pěkně upevnit a pracovat s ním v pohodlí. Není na tom co říct, je plastový, extra parády na něm nehledejte. Pojďme se podívat dál, je tady logo klávesnice a máme tady i zavírací pouzdro. Já se podívám, jestli to tady funguje. Jo. Tak, my máme takto tablet máme zavřený a pořád je vypnutý, stále je vypnutý a jakmile oddělám ten kryt úplně, tablet to pozná a zapne se mi. Je to taková malinká fičura, ale rozhodně potěší. Máme tady Bluetooth klávesnici, takže vzhledem k tomu, že máme zde Note 8.0, což už je docela uhopříčkou velké zařízení, můžete bez problémů začít psát. Já vidíte, že já tady normálně píšu nějaké kliky, háky, jenom abyste viděli, že to opravdu reaguje rychle, že tam nejsou nějaké prodlevy. A pojďme se podívat na jednu zajímavou stránku. Ať opravdu víte, že jsme to my. A tak, tady ještě dáme. A už nám nabíhá stránka Svět Androida. Máme tady její mobilní podobu. Tak, pojďme se podívat dál. Tady vidíme akorát barevné varianty jednotlivých krytů, které jsme si už ukázali. A to je, co se týče příslušenství ze stánku Samsung pro tuto chvíli vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit do dalšího videostupu.